A musel jsem si načíst teda starší pozici. A dostat se sem znova, což jsem byl v minulém levelu. A teď jsem tady nechal vymlátit tyhle ty kostlivce, nebo co to bylo, co tam házeli firebally, jsem tam mezi nima proběh, oni se pozabíjeli všichni tři najednou, navzájem, takže jsem to tam v klidu vybral a mám kuře. Jenže zase druhá věc je ta, že tady u toho nahoře, u toho ďábla, není to maso, co tam bylo předtím. Jsem to tady vyhodil. Jo, tady jsem vyházel ty hnusné klíče. Takže tam prostě nic není, takže si nemůžu vzít maso. Ještě se tam podívám, jestli se tam náhodou neobjevilo. Třeba se tam objeví, až udělám něco dalšího. No. No takže teď jdu konečně dělat. Ne, nejdu. Já jsem vlastně tak trošku nějak přizaseknutej zase. Protože teďka já mám klíč tady z té místnosti, který jsem předtím neměl vůbec nikdy. Ale dostal jsem se aspoň do místnosti s teleportama a teď se do té místnosti s teleportama já nedostanu. Ale tady svítí zbytečně louč. Tu si nevemu, protože mám plnou. No, mám ještě jedno místo. Si vem, bělobrátku. Normálně ji vysvítíš, protože tam, nebo tady ji zahodíš. Ježíš, já jsem zase zavřel tyhle dveře, já jsem šel ještě do té, do tý. Jak se jí říká, jídelna, tam jsem to vymlátil. A zmáčknu jsem ještě tu páku, protože minule jsem ji mačkal víckrát, tak jsem si říkal, že třeba vypadne potom ta kejta a ono prdlajs. Akorát jsem si zavřel ty dveře. Takže to musím doběhnout, zmáčknout to ještě jednou. Se tam vrátím. Tam možná bude pasovat tenhle klíč, co jsem teďka otevřel. No a ten návod jsem našel tak, že jsem musel jít na Facebook, přidat se do Amiga skupiny, napsat tam dotaz, ozval se mi jeden člověk, který mi pomáhal různě hledat, až našel naskenovaný časopis Amiga Power, číslo 14, myslím. A tam byl návod na tuhle tu hru popsaný, akorát, že tam byla popsaná jenom polovina. A druhá polovina byla až v dalším čísle, tak jsem se našel druhý číslo a tam jsem konečně zjistil, jak se to má udělat. A to je ten návod k tomu teleportu a tu bednu. Tu bednu už jsem teďka vyřešil a k tomu teleportu jsem se ještě nedostal, protože jsou tam zavřené dveře. Tak sem ten klíč nepasuje. Potom tady mám ještě tyhle dva klíče, takže Zemane. Zkusím tenhle, to už ani nevím, co jsou to za klíče. To by neměly být z toho minulého levelu, já jsem je tam minule nezbíral vůbec. Protože mi potom akorát překáželi. Já doufám, že teda nebudou potřeba někde. No, tenhle tam taky nejde. Tenhle ten. I když tyhle klíče vypadají jako, že jsou to oni. No teď už se v těch klíčích vůbec nevyznám teda. Tady si ještě vemu tuhle louč. Třeba spustí něco někde, až tady bude tma. Do té bedny jsem se mohl podívat, ale tam jsou nějaký blbosti jenom. Já tam ještě zajdu. Tady ta koruna tu už ale nepoberu, že jo? Já mám plnou prostě. Tady ty svitky nějaký si tak bych mohl zahodit. Vyplejtvaný, zahodím ho. Musím místo toho korunu, no, to si pomůžu. A stejně teďka vemu ještě bednu. Tak
lokace v bedně. Bedně je flaška, to se hodí. Bílá flaška, teďka nevím, co dělá, ale to nevadí. A kouzla jsou tam, no to tak. No jenže já když teďka půjdu k tomu teleportu, tak tam taky nic neudělám. Já se z toho levelu snad nedostanu. Teď mám dojem, že už jsem to prošel všechno. Proč sebou táhnu tu bednu? Ale prostě ne a ne. Kam to dojdu, tudy? Dojdu tam, kam chci? Nebo dojdu, jo. No, takže jsem tady. Tady je, myslím, že zámek. No, takže to chce klíč. Ještě můžu vyzkoušet. Tady ty klíče, to vůbec nějaký podezřelý, kde jsem je vzal. Vypadá jako z toho minulého levelu, ale tam jsem jen ten nebral. Hele, no sláva, aspoň sem to pasuje. No, takže tady jsem byl i minule, že jo. Takže já jsem to tady přehlíd, protože já myslím si, že si pamatuju, jak to bylo. Takhle jsem normálně šel, normálně jsem to tady řešil. Ty zasni. Tady je díra prostě, nepotřebuji sítit. Uložím si to. Teďka si potřebuji vzít fireball. Ale já nechci tímhle, já chci babiše třeba. Takže musím něco vysát z tadle kudla. 28 nebo kladivo vysaju. 50 a tohle. 44, takže kladivo vysaju úplně. Ono mi ještě zbyde. Tak naplním jenom takhle malinko knížku. Fireball a jdu. Jo, tady když hodím prachy, myslím, že se tam házejí prachy. A objeví se cedule a napíše mi to něco jako čára, line of fire nebo něco takového. No a já, to mě napadlo, že hodím takhle fireball, že jo. A to zmizí tady to, tak. To bouchne, dobrý. To je v pohodě. A teď už jsem nevěděl, co dělat. Protože když jsem vlez sem, mezi tyhle tři díry, nabil jsem si fireball, tak mě napadlo hodit doleva a doprava, že jo. Jenže, když to hodím takhle, třeba doleva, tak jsem hodil blbě. Tak on se teleportne a bude tady lítat furt dokola. To je v pohodě. Ale musí se mi to povíst. Jo. Ne, nepovedlo. Takže trochu níž to musím ještě dát. Ne, ne, vy tam nechoďte, vy blbci. To ještě trošku níž, to znamená takhle. Pojďte všichni ven. Teď nevím, on to tam asi vybouchlo, protože by tady překážej tyhle paka. Babiši, pojď sám. A vy neotravujte. Tak. Stoupni si nějak doprostřed. Naby si ten fireball. Jestli se ti to teď nepovede, tak si to musím loadnout, protože tady zatím vyhladovějí všichni. Tak. A teď se tady objevil klíč. A toho jsem si nevšiml. A až po chvíli, ale počkejte, je koruna. A až po chvíli, já mám stejně plno. Tak do toho veme. Klaus. Bělobrádek. Ty všichni mají plno. Já už neseberu peníze ani. Takhle babiši, ty tady dovysají to kladivo. 9 to by mohlo. No, 2 zbydou, to už zahodíš. A vemeš si tu korunu. A stejně ještě něco budu muset zahodit, abych měl ten. A až po chvíli jsem si všiml, že tady najednou leží klíč. A já jsem nevěděl, že se tam objevil. Já jsem si myslel, že když má prostě člověk plný inventář
a chce něco sebrat, tak to, co má v ruce, položí a sebere to, co tam bylo. A občas se mi to stalo, že jsem takhle omylem něco položil, co jsem položit vůbec nechtěl. A myslel jsem, že to byl tenhle případ, že jsem zase tady chodil s plným inventářem, teďka mají všichni plný inventáře. Šel jsem, chtěl jsem tam něco sebrat a v ruce jsem měl klíč a teď jsem ho tam položil. Takže jsem ho vzal a myslel jsem si, že je to ten, který mám a nikam nepasuje. A on je to úplně nový, který někam pasuje. Takže to byl ten problém hlavní. A potom ještě problém s tou bednou. Tak já teďka, já si to loudnu, protože teď tady kecám, ale nejdřív musím vymyslet. Nejdřív musím vymyslet, co spotřebu zahodím, protože potřebuju jedno místo na ten klíč. Tady ten luk má pade, tenhle taky a tenhle taky. Všichni mají pade, takže to se hodí, to nechci zahazovat. Tady mám blbej klíč, ten zahodím, jo, takže to je Zeman. Takže já si to loudnu a Zeman zahodí blbej klíč. A on nemusí zahazovat, má prázdnou ruku. A Klaus má taky prázdnou ruku, tak to ještě tady je. Místa máme, tak vem si klíč a jdeme. Tak, teď můžu jít do jediné místnosti. A teda, proč tam není to maso, to nevím. A to je ta v prostředku tady, co byla. Ta s tou bednou. Tu, co jsem odnesen, tu bednu. Tam jsou ještě kouzla, ale to nepotřebuju. Počkat, kauzy, když se podívat do bedny, jsem tam myslím nechal tu flašku, ta flaška by se hodila. Tak, co tady, jo, ne, ne, nenechal. No ale, aspoň ten luk si teda vemu, no, abych neměl prázdné ruce. Tak, a tady už jsem nebyl. Takže všichni... Pojďte dovnitř. Proč nejdeš? Odvěkej nepřítel dveře. Asi jo. Tak, teď si to sejfnu a Zemane odevři. Sláva, jde to. Tak, tady je druhý klíč, ten bych už měl mít teda, protože už žádný klíče nejsou. A tamhle asi bude konec, tak tam bude zase ten zloduch. On někdy tenhle ten zloduch prostě ubírá 10 a někdy ubírá mnohem víc. Ale tyhle dveře, to je teda problém. Já bych ty politiky měl poslat někam na školení, jak se prochází dveřma. Tak Bělobrádek si už neveme ani pochodeň, protože leda, že by si ji vyměnil za nějakou, za tuhle vyhořelou, jo, tuhle zahoď. A vem si tady tu plnou. Ale bere si to druhou rukou. Tak, zahasní. Počkat. Ještě než to zasneš, tak se podívej, co tady na... Jo, oni jsou tady dva. Doufám, že mám dva klíče, protože jestli ne, tak už mě klepne. Tak tohle zhasni, protože my jsme zvyklí na tmu. Si to sejfnu. A teďka musím najít klíč. Tady mám jeden. Zemaneš, upni to tam. To zpomaluje, že tady je víc postav. Tak tam to nejde, tak to šoupni sem. Jo, tam to jde. Tak a druhý klíč má, doufám, někdo. Jo, Klaus. Takže ty si to vem. Šoupni to do toho prvního. Podevřeno, uložím. Tak a teďka můžu se Zemanem... Tohle už by mělo být lehký, protože já ho zabíjet nemusím, když bych rád. Ale prostě tam proklouznu do toho teleportu. Jeden po druhém, že jo. Ale nejdřív ho zkusím zabít, abych zjistil, jak je silný. Vypadá to, že je to ten velký, takže ten do mě párkrát sekne po mně. Myslím, že ubírá 15 nebo tak něco. Já za ní se nestihnu pořádně rozmáchnout. Nevím, jak mám být silnější, abych tohle dal. I kdybych se na něj seběh s více lidma, tak prostě to nestihnu se na něj ani seběhnout, že jo? Ještě mě tady
projdi, tak. A padej do toho teleportu. Klesky. Tak, a šup. Dobrý. Další. Babiš. To já jsem se řekl, že on se tam portnul taky. To už by byl mrtvej ten Zeman. Takže. Babiš je tam taky. Bělobrátku. Ježiši, proč jde tak pomalu? On je přetížený. Musím něco zahodit. Je to, že najednou z ničeho nic je přetížený. Ale tohle je vypálený, to zahoď. Tak už umíš chodit? Jo, už umíš, dobrý. Tak teď to tam rozpál, on je zrovna na straně. Takže nebude otravovat. Tak, a poslední Klaus. Nevím, jestli to mám safenout, protože já Klaus se tady sekne, všechno mi zkazí a budu tam chodit se všema znovu, ale a to risknu. Klaus se rozjel, že nezastavitelný. A jsem v dalším levelu. Oh, nový prostředí. Co to tady chodí? Něco se tady plazí? Zema ne, prozkoumej to, vem si sekeru. Co se to tady plazí? Teď ona je tma. Prostě, co, uber mi 50, že jo, proč ne? Tak já si stejně myslím, že to nedohraju, protože tady jsou s tím dál silnější potvory a když mi někdo ubere 50 na jednu ránu a já mám s tím nejsilnějším 57 životnosti, maximum. Tak jako teda nevím. Ještě si vemu světlo a podívám se tomu do očí aspoň. Nějaký pes nebo co to je? Koňopes. Pojď sem, nezdrhej, když tě chci zrovna. Když ono ani... Co to je? Takový dvojpes, nebo co to je? Asi normální pes. Vlastně jednou hryzne a je po mně. No alespoň vím, co to je. No. Tak ještě se podívám jenom takhle v rychlosti tady nahoru třeba. No, tak tady toho moc nevidím. To je slepý. No dobře, takže příště se podívám na tenhle level zblízka.